Doktor Robotnik z Mean Bean Machine je hra na Mega Drive, kterou si teďka zahraju. Přeložil bych to jako Robotníkův nebo Robotníkova naštvaná mašina na fazole. Takže já jdu na to. Žádný zvuk. Už se něco děje. No jo, vypadá to, že to má něco společného se Sonicem. Uvidíme. Tak se podíváme aspoň na logo, jak tam přijede. Mean Bean Machine. To je všechno. Start. Mačkám start. Já nemám to zase navolený na gamepad. Myslím, že nějakou platformu. Hele, co se to děje? O. Je to intro, nebo to je nějaký záznam ze hry, který stejně uvidím. Tak tenhle tlustěk, to bude robotník asi. Tamhle jedou nějaký fazole a on z nich dělá robofazole. Vyrábí z nich roboty. Z fazolí. Zajímavý podnikatelský plán. Přineste mi fazole, říkal, nebo něco takového. Ježíši Kriste. To vůbec není to, co to má být. Nebo teda tohleto, tahle hra je Puyo Puyo. Dobře, já si to zahraju, ale to nemá smysl, ne? To je nějaká kopie něčeho. No čeho to vím, že jo? Ale proč, co to má společného s robotníkem? No, zkusíme. ...93 compile. Je to nějaký... Tak je to hacklý, nebo to není hacklý? Zase nedozvím. Nepouštějte mi to intro. Ale počkat, proč by tady bylo takový složitý intro? Já to nechápu. Co má znamenat? Já to pustím. A dokonce je to nějaký tady vymakaný. Podíváme se na volby. Pro 2. No jasně, ovládání doleva, doprava. A doprava. Doprava, doleva, doprava. A můžu prostě počítači. Proti sobě, sampling, to nevím. Input test nechci, start exit. No, takže tady nic speciálního nebude. Já tuhle tu hru, teda takovýhle hry moc neumím. Tam si to člověk musí naplánovat, jak to chce odbouchnout, aby to mělo různý komba. A to já tam jedu jenom na úplně to jednodušší, aby to vůbec zmizelo. A ještě vymýšlím nějaký komba. No, maximálně se nějakým zázrakem tam stane nějaká řetězová reakce. Takže tady máme scénář. Jeden proti druhému. Tady nějaký zkoušecí mod nebo co. Dáme scénář, vidíme, co to bude. Start. A to bude nějaký RPGčko, ne? Takže oni si vzali tuhle tu hru a naroubovali na to nějaký příběh. Chce pomoct. Vypadá jako kopie, to je asi nějaký oficiálně koupený, nevím proč. Na to můžu otáčet na dvě strany, tak nevím proč blikal tenhle jeden, proč bliká ten jeden. Teď když to dám k sobě tři, tak oni se spojí, ale čtyři myslím zmizej. No teď, protože on odpálil nějaký bonus, tak mi tam spadla tato neprůhledná, no a zkazila mi to. Ale ono to stačí spojit takhle i nakřivo. Takže čtyři zmizí. Tak.
No, takže tímhle to taky zmizím. A já bych chtěl nějaký kombo. To nevím, jestli tady vymyslím. Fialový kombo chci udělat. Ale já jich dám dohromady víc než 4. 5. Oh. A teď, jak to odbouchne, jak by mu tam mělo spadnout něco ode mě. No jo. No proto. Takže když odbouchnu 3, 3 neodbouchnu. Aha. A já bych tam měl udělat nějak chytře, jo. To je právě problém. Abych něco odbouch a ono to pak spadlo a odbouchlo to samo. Takže já potřebuji dát červenou sem. Tak, potřebuji dát červenou. Ne, nic mi sem nehází. On mi to zhnojil. A můžu začít znova. A teď už nezačnu. Teď už skončím akorát. No, šikmo to nejde. No, takže já tam můžu dát maximálně. No, já neudělám ani první level, ale ještě mám šanci, že on se zabije dřív, sám. No. Tohle ještě stínu odprásknout. A pak když oni se odbouchnou, tak sebou vemou i ty, který se jich dotýkají, ty průhlední. No, takže se můžu. Já jsem měl dát zelenou, měl bych tam 3. No, takže takhle tam jen tohle. Kdybych to odpálil, kdyby mi do toho neto, nehrabal, aby to ještě nějak šlo. No, teď jsem to dal asi úplně blbě. Zelená. Nevím, jestli to tam chci dávat, co mi teďka přijde, modrá. No, to bych tam asi dal, ještě jednu modrou. Myslím, že mě nepřijde. Teď jsem si to zhnojil zase touhle fialovou, tak musím odpálit fialovou. Zelená, ne. Modrou a fialovou potřebu. Chodí mi samozřejmě jiný. No, teď mi to tam zadělal. Fialovou. Teď mi přišla modrá. Ne, jsem si to chtěl otočit. A to by bylo jedno. Takhle? Ne, nebylo by to jedno. Bylo. Nebylo. Nevím. Aspoň 3. Prčic. Tak, to je pěkně špatně. Ano. No a teď jsem nestihl uhnout. No. A to je jenom, že jsem chtěl dělat komba, jo. Kdybych nechtěl dělat nějaký speciální kombo, úplně primitivní, ale jenom to odehrál, tak do druhého se dostanu v pohodě. No, tak já se připojím, když je to první level. Tak teďka nebudu dělat komba, jenom to odklikám. Schválně, jestli mi to vyjde. No, takže tady budu zabíjet normálně takhle ty stejný. Jako to zvládne každý. Tak. Jo, tomu tam dá jednu průhlednou, když odbouchnu 4, což je úplná lamárna. Už zase přemýšlím, jak bych udělal nějaký kombo, jenže to musím vědět jak na to, a ne to tady vymýšlet teďka. Teďka udělám kombo, hele, modrý zmizej a zelený zmizej. Jo, moje největší kombo na světě asi teďka vzniklo. Už se opakovat nebude. Bude! Teď další kombo, ale tyhle a tyhle. A je tuhej. To už nedá dohromady. Tak to je asi maximum, co jsem dokázal za komba. Takovýhle úplně primitivní, začátečnický. A tím jsem skončil. On to už nezvládne, protože v prvním levelu je blbej. Ještě mu tam hodím jednu. Můj to hodí tamhle, kde už má dvě. Ničem. Ale zase další kombo. Zázrak. A to je takový mini kombíčko. To chci úplně 10 za sebou, aby to odprásklo. No, to už nezachrání. Dej to. Už řve. A tady. Prostě, kdybych aspoň věděl, co dělám, tak by to ještě šlo, jo, ale... Ale takhle... No. No, tohle je jednoduchý a ty další levely už budou smrt. A to se mi tady ještě podařili 3 základní komba, jo. To vůbec nevím, jak se mohlo podařit. Na to se musí hrát, na to se musí vědět, jak se to má připravit, aby ty komba potom vznikly.
Jenže já na to nikdy nehraju, vůbec nic nepřipravuju, ani to nemám promyšlený. A jenom vymýšlím, co s tím aktuálním, co padá, asi tak udělat. No, takže já jsem jednou porazil, co je teďka nějaký robot s anténama, s uší. To je hezký. Myslí, že ví, jak mě porazí. To já si taky myslím. No, teďka už to tam sází. Ten ví, co dělá. To je dobře, já to tady budu... Sakra, já jsem to dělal blbě. A tam budu taky sázet. Takže klíč je v tom, sázet to tam rychle. A hlavně nedávat stejný k sobě. Ty se tam musí dát potom, ale tohle ještě k sobě dám. To je za pět. Tak, tohle sem dám. No a už mi tam hází tyhle ty bobule. No to tady nějaké. Tady bych mohl udělat kombíčko. Ale to asi dělat nebudu. Já si to tady zaplním, aby se potom mohlo stát nějaký náhodný kombo a já mohl tvrdit, že jsem to promyslel. No tohle asi nepromyslím. Takže to odpálím rovnou. No, teďka už tady žádný kombo neudělám, když to tady mám zacpaný. Teď jsem si to krásně ucpal. Potřeba to zaplnit a pak to nějak pořádně spojit. No, teďka to udělá levon. No, už tam spojil 4. To je nic. To je jedna průhledná jenom, já bych měl začít něco dělat, nebo se zabiju i bez toho, aby něco on udělal. Jo, ale náhodný kombo. Škoda, že jenom dvě. Ale taky jsem mu to tam trošku zacpal. Tak. No, teď už se nezadaří. Bych chtěl moc, no. A teď by se mohlo zadařit, když bude zelená. A zelená je. A teď se zadaří dvojkombo. A modrá? Tak. Trošku ho tam zazdím, já možná vyhraju ještě jedno kolo. Červenou, no. Dokonce dvě. Tak se mi to líbí, jo. Tak, teď je tu, hej. Cože, on mu to moc nedalo. To už nemůže zachránit, ne. Nezachraňuj to. On to zachraňuje. Co, on mi to kazí ještě ke všemu. Teď jsem to asi zhnojil úplně. No tak teď už vůbec nevím, co dělám. Ne, že bych to někdy věděl, ale... Já se mi hodím na druhou stranu. Červená. Aspoň červenou. Tak, jsem si vůbec nepomohl. Ano, zazděl mi přesně to, co jsem potřeboval jediný. Modrý. To je blbě dávat to takhle k sobě všechno. To pak dělá jedno komba. Ne, to jsem si plánovat. Teď jsem to hezky naplánoval. To jsem taky naplánoval úplně blbě. Nevím, já se potřebuji dostat ještě tady tu jednu. No tak teďka. Jak to, že on se z toho dostal, jsou podvody. Ale trošku jsem to otevřel. Bylo mi to k něčemu, nebylo, teď mi to zavře. Dobrý, jasně. No, zazdí mi to klidně. To nepotřebuju tady místo žádný. Ještě mi to zazdívej. Já jsem myslel, že s tím uhnu, ještě ne. No, aspoň tak. Ale to už stejně nejde. Co tady s tím mám dělat? No, to je teprve druhý nepřítel a takhle tady vyšiluje. No, no, ale já jsem tu, hej. Konec. No, takže náhodný kombo se nekonalo, protože samozřejmě ještě jednou to zkusím. Na začátku musím naházet, jenže on ví, co dělá, já nevím. Já to tam nahážu náhodně a třeba budu mít štěstí. Takže myslím, že máme stejné kostičky, takže já budu dělat, co dělá on. Že ho to ani nestihnu. On to prostě ani neotáčí, ne? To
Takhle tam sází. No, on prostě vůbec nad tím nemyslí. Takhle to tam pere. A pak to stejně udělá dřív, takže mi to bude k ničemu. Ne, tohle neudělal právě už předtím. To si tady připravím na kombo. Ještě je tam džuzinka, která by možná vyšla na fialovou. Džuzinka na fialovou, tak. Oni jsou jenom tři červený. Jo, vyšlo to, ale takhle, já jsem to udělal tak strašně chytře, že jsem to ani sám nepochopil. O, teď jsem ho tam zazděl. A on se z toho zase dostane, on to je parchant. Žlutou odprásknu. O, já jsem zlej, ani o tom nevím. Teď jsem mu to nandal. Z toho už se nemůže dostat, to mi neříkejte. A je po něm. To nečekal. Já teda taky ne. Tak, vyklepnul jsem robotíka. Co přijde teď? Zelený ufon. Je, v opice. K tý už se nedostanu. Já chci skončit u opice. Už seš tady. Je šokován z toho. No, tak ten mi dá. A to bylo tím, že jsem začal takhle narychlo, takže já začnu úplně stejně. Teď začnu něco. Hele, on ale už nejde takhle narychlo, on vymýšlí tentokrát. No, já jsem vůbec nic nevymýšlel a hned jsem něco odpálil. No, takže jestli on něco vymýšlí, tak to už vůbec nemám šanci, ani kdybych měl štěstí. Tak začnu trošku něco vymýšlet. To bude můj konec, ale... To ne. To nedopadne dobře. No, tohle bych mohl vyhrát, kdyby to byla nějaká náhoda opravdu se stala. Tak potom jo, potom by ještě se dostal o jednu dál. Ale myslím, že na takovou náhodu toho se tady nedočkám. No, taky trefil 4 červený. Tady ty fialové bych mohl odprásknout nějak. Ještě potřebuji jednu. No dobrý. Menší kombíčko. Musel mi to tam nacpat. Heh, já jsem to tam nacpal, ale víc. Fialovou zase mám tamhle. Takže ji tam prsknu. Ale dál k ničemu nepomůže, se mi zdá. Nechám tady nahoře, takže žlutou, až tam budu mít, tak ji tam hned hodím nahoru. Jestli to teda stínu, ono je to dost vysoko. Teďka. Sakra. No jsem tam chtěl nadspat i tu zelenou trošku blíž, ale dobrý. Zase žlutá. Zase na to stejné místo, zase stejně blbě. No, tak zelenou. Modrá je zacpaná, takže musím takhle. Fialovou. Fialová teďka zase 100 let nepřijde, to je mi naprosto jasný. On mi to zacpal, ty žlutý! No tak já si musím zacpat fialový, paráda. Tak to je konečná. Zelená! Poslední záchvěv. No jasně, no. Radši ani nech... Ještě, že nestíhám koukat, co on tam dělá, protože to by byly takový podvody. No, ještě to dám jednou, ať se ještě jednou zprasím úplně. Protože tohle se nedá. No, opici bych chtěl. Nějakou náhodou udělat desetinásobný kombo. No. On se opičí po mně. Vymýšlí něco. Ale. A dal dvojáka dohromady. Ani jsem nechtěl.
to hodím sem. No, tak to jsem přesně udělal blbě. Co on to tam staví takhle s mezerama? Úplně divně. Co tam vymýšlí? No si to zazdím sám. Když už mi tady nikdo nepřekáží, nikdo nedělá na schvály, tak si je dělám sám. Co on tam dělá, to teda nechápu. Tohle mi nepomůže k ničemu nikdy. Tady si musím nechat místo na červený. Takhle. Tohle spadne dolů a nic se nestane, ale můžu tam narvat tady tu modrou. Zase to spadne dolů, teď už se něco stane. No, ale to je furt málo. Jsem to zazděl hezky, tak se mi to líbí. Už taky trošku na schvály jdou ode mě. Zelenou mi dejte, potřebuji to tady ještě trošku vyčistit. No, ale to vůbec nezastaví tohleto. Má z toho srandu. Tak, tyhle dvě pěkně. No. To bylo asi všechno, co já tady dokážu. Zelená. Zazděno, všechno zazdím. Ježíš, to nebyla modrá. Já jsem myslel. Zase. Jak začínám myslet, tak to je do kopru všechno. Hezký trojkombo. Teď mu to tam zasype. Teď bude čumět. No, čekal jsem teda větší pohromu. Tady ty modrý, ty už tam v životě nedám. Ale mohl bych to jima odemknout. Aspoň ty bubliny dostat pryč. Ještě jedna modrá. Hlavně mi to neucpí. Fialová. Zelená, to bude sem, já nevím, potřebuji modrou. Tak, teď to tady trošku očistím. Nevím, jestli tohle není žlutá, tak je po mně, takže je po mně. Zelená se mělo dět sem, teď jsou dvě žlutý. Takže ještě, ještě chvilinku budu žít, červenou bych potřeboval, samozřejmě nepřijde. A nestíhám koukat, co mi přijde nebo nepřijde, no, takže teďka jsem si to ucpal úplně. No, on by mi to stejně zacpal, takže mě to nemusí vadit. No, a blížím se ke smrti, to je vidět. To ještě odprásknu. Tohle odprásknu. A budu se loučit, jak to tak koukám. No, ještě žiju, ještě tady něco vymýšlím. Zelená, jak hodně zelených tady je. No, a teďka už žádný nepřijdou. No, takže tohle to odprásknu. Zelený odprásknu ku podivu. Červená, fialová. Červenou můžu šoupnout, tady to zrovna pasuje. A červenou odprásknu, trochu to tady vykuchám. Ještě zelenou dobrý, tady. Žádný kombo mi tady nespadne. Modrá. Teď spadne kombo. Nespadne. Do prčic, málo. No tak kutal jsem hluboko, jak to šlo, ale nějak to nepomohlo. A on je tam úplně v pohodě a mně se to tady zrychlilo. Co to má znamenat? Červená. No, tak teď jsem tu, hej. Jako nikdo druhý, kdybych to nechal, jak to bylo. Tak to mohlo aspoň něco udělat, takhle už to neudělá vůbec nic, ano, tak teďka už jsem si to zazděl dokonale. Ještě jeden odbuch před smrtí, dvě modrý, hele, to bych mohl dát sem. Modrá, zelená, no tak, jen modrá. Fialová, červená, červenou bych někam mohl dát.
To jsem měl otočit. Já žiju nějak dlouho, to je nějaký podezřelý. Ne, ne, ne. Ano, už nebudu dloužit. Ne. Já jsem to mohl otočit, oprčit. No to byste stejně neudělal kombo, takže by to bylo k ničemu. Dobrý. Tak, ještě otočit. Tak, odbůh. Zelenou. To je naprt. Zelenou. Odbůh. A teď nevím vůbec co. Nevím co. No, modrou, teďka by to mělo odbůh, jenže to nemá. Takže až teď. Tyhle nechci. Tyhle taky nechci, ale chtěl jsem je otočit aspoň. No, takže konec. Bohem. Au. A on tam má úplně prázdno, že jo? Samozřejmě. A on tam žádný komba nedělal. On si jel prostě na normální. Nebo já nevím, co tam dělal, já se nemůžu. Kdyby to aspoň jasně napsalo, hodil kombo tolik a tolik, tak bych to stejně nestihl. Dobře, zkusím jeho taktiku. Ta jeho taktika je nudná, budu pouštět svoji. Takhle. Zelený. Tak. Ne, to jsem nechtěl, ale dobře. Co on tam dělá, že on tam nic nedělá? A stejně tam má furt prázdno, i když mu to zahnujím. Já nevím. Nevím, co tam má za taktiku. Divnou. Místo, aby mě sesmažil, tak mě tady nechá, abych se zabil sám. No, to je... Já ho nepotřebuju, já se tady zabiju sám. Fialová. Modrá, zase hnusná zelená. Dám aspoň zelenou k sobě. Červený, ty tady vůbec nemám teďka, nechci. Fialová, modrá, chci. Kombo. No, zacpe mi to, jediný, co jsem chtěl. No. Já mu to tam tak... Jak to tam má pospojovaný, to je strašný. A už se to zrychlilo. Tam dělá nějaký trojitý spojený. Fialový, červený, nespojen. Modrý, vůbec tady nemám. Takže si to zacpu. Fialová mám. Tady si postavím trojitý, jako má on. No a pak tam udělá čtyřku. K čemu to je? Čtyřka mi sem hodí jednu bouli. Takhle blbě to spojit můžu jenom já. Tak teď mám tady trojky, tady mám čtyřky. Už nemám. Takže tady modrý, tady to zacpu modrou. Že jemu nevadí, že se to zrychluje. Mně to vadí. Ještě žlutou tam našoupnout. Odemknu si to dole. To jsem neudělal nejlíp. Jenže já nestíhám, jak to jede už rychlejš. Než bych to předtím stíhal, ale... Teď se na to můžu vymluvit trošku. Žlutou potřebuji. Tak, přišla na objednávku, tady bude menší kombíčko. Trojitý dokonce, nebude, dvojitý. No, to on tam na mě udělal kombo. No, takže začínám od nulej. Nemůžu dát sem, samozřejmě obráceně než jsem měl. Protože mi sem přišla modrá. Fialový. Fialový, těma to vyžeru trošku. To staví na stranu. Koukám k němu a pak to tady nemám. Ale vůbec to nespojuje. No jasně, protože on na to hraje. Si tam dá dva. A mohl by i tři. Tři, ale. Pak když něco odbouchne, tak mu to spadne na ty ostatní.
Jenže to já nemůžu zajistit, já takovýhle propočty, no. Vůbec mimo moje schopnosti tohleto. No tak, já se nemám modrou, no, mi to tam ujelo. A mi to tam mohlo pasovat. No tak úplně k ničemu. No, aspoň tohle. No a zase nic nedělá. Jenom si tam veselé si tam staví nesmysly. Čekáš, já se zabiju. A daří se mu to. Tak, teď jsem to zhnojil. Teď jsem to zhnojil sobě. A jemu to vůbec nevadí, že mu to zhnojím. Já se k té opici nedostanu. Já chci halus nějakou. Dělejte halus. No nic. Zase to hážu blbě. Zelená. Když já tady nemám nic připraveného, tak tady nemůže vzniknout žádná halus. Je potom těžký. Já už vím, jak na to musím. Já to musím úplně jinak. Tohle je moc chytrý. O, oh, to jsem udělal vlastně chytře. No. A už začínají komba. No jo. Teď mu to zhnojím a bude mi to zase úplně k ničemu. Hezky jsem mu to zhnojil. Takže musí začít úplně znova. A je mu to úplně jedno. Vůbec mu to nevadí. Za to mě to tady vadí, že mě to tady teďka bude zabíjet. Tohle je můj poslední záchvěv, co tady udělám. To je červený zelená. Rouchne. Trošku to sjede, nic se nestane, ano. Jsem čekal, že bude nějaký zázrak se stane. To samozřejmě nestal. A poslední výbuch. Dokonce dvojitej. Že mu to tam krásně zhnojilo, úplně k ničemu. Vůbec mi to nevadí. Za to mě to vadí, když mi to znojí. Mě pohřbil. To už se nedá teď. No, kdyby to šlo ještě otočit, tak to ještě bouchlo. Jenže jak už se to tam zapasuje a už to nemá okolo sebe místo, tak už to otočit nejde. Takže dám to ještě jedno a teď zkusím úplně chaotickou hru, úplně nesmyslnou, nezajímá mě nic, protože když to tam dávám tak, jak myslím, tak nikdy ty komba nevzniknou. Když to tam dám náhodně, tak to bude mnohem lepší. Tak. Já vím, že bych to mohl dát na sebe, ty tři. Ne, nebudu. Takhle to sem naházím, tak. Tak. Takhle. On mi hodí tu jednu bouli i tam, kam jsem to chtěl teďka aspoň šoupnout. Tak aspoň tohle obouchnu a teď budu čekat nějaký komba, nic. Samozřejmě. To jsem ani nechtěl, aby se to odbouchlo. Musím pokračovat dál, už jsem zase myslel. Musím úplně takhle všechno zazdít, úplně nesmyslně. Tak a teď teprve vyhraju. Teď začnu trošku myslet, trošku budu odpalovat. Tam nic nemá. No, koukám k němu a pak to tady dělám takovýhle... Vlastně správně to dělám, jo. No tohle je úplně na nic. Já počkat, když to... Ale on to taky staví na sebe. Když to stavím jenom na sebe, tak je to úplně k ničemu. Já potřebuji dělat takový L-ko. A vidím, že když to odprásknu, tak se posunula jiná řada. To je zajímavý. A to mi ale nepomůže, protože to už bych musel myslet. Ne. No, tak nic, no. Snaha byla, no, tak jsem si to ucpal. Ale naštěstí jsem to tam udělal nakonec správně a teď jsem si to ucpal, ano. Takže dělat L-ka, jo.
To nevím, teda jestli je úplně taktika na výhru. Tak ku podivu taktika nemyslet a házet to tam jen tak není výherná výherní strategie. Kdo by to byl řek? Ještě jednou to zkusím. Já chci vidět opici. Robovou opici. Už neuvidím, to už se nedá. To bych musel mít hrozný štěstí. Tak já zkusím hrát na nějaký LK. Taký nesmysl zase. Nebo že bych ho kopčil. To budu vždycky o krok pozadu. Nebo si zapamatovat úplně všechno, co on hraje. A jak hraje. A pak to udělat dřív než on. To jsou geniální plány. No, zase tam má to Elko on. A už tam má připravený kombo. Když odbouknem teď červenou. Ne. To nebylo kombo. No, ale takhle mi to taky zhnojil. Ale mě to nevadí, protože já to tady mám načatý. Já jsem šoupnul tuhle. A zase jsem to postavil blbě. Ale počkat, mám to tady Elko. Stavím Elko. Akorát, že to mi teďka naprd. Tenhle si dám na to, až to na to spadne hezky. Tak, teď potřebuju jenom tři zelený. To nejde, prostě. Tady člověk, když nemá plány, co má vlastně dělat, tak se to nedá. Je náhodná hra ode mě, tohleto. Spojuju si barvičky, no. To je, jako kdybych hrál šachy a znal dámu jenom. Teď jsem si zavřel všechny zelený, že jo. Ne, že by mi to pomohlo, kdybych si je nezavřel a odprásky. Kdybych odprásk úplně všechno, tak jemu je to jedno, on to nějakým záhadným způsobem vždycky odbourá, vůbec mu to nevadí. No, teď jsem udělal Elko. No, spadla mi boule přesně tam, kam jsem chtěl dát něco. Tam si dám žlutou. Aha, on mi tam hodil nejdřív ten humus, dobrý, takže zase nic. No a už jedu do finiše. A už jsem ve finiši. No tak tady jsem skončil. To je konec. Můžu si dát ještě lehčí obtížnost, jenže to bych musel dát zase od začátku. Ale mohl bych se podívat na opici. Počka. Tady mám ještě nějaký jiný volby. Takže co jsme to tady měli. Dáme si tady easy. Potom si tady dáme tenhle ten trénovací mod si nedáme. Já chci vidět v opici. Takže v opice. Trénovací mod to bude asi bez protivníka, to bude vrácám. Takže tyhle ty sejmu raz, dva. Což se teďka nedostanu ani tam, kam jsem se dostal. Jsem dělal totiž komba, že ani nevím. Ale teďka už jsem chytřejší. Já vím, že mám hrát na Elko. Sem budu dávat červený. Už zase přemýšlím, to není dobrý. To není dobrý, to dopadne zlé. Nebo že by to dopadlo líp. To asi těžko. No já to odbouchnu, nebo co tady budu vymýšlet, stejně nic nevymyslím. No, tak mi to zacpal on, když jsem si to nezacpal sám. Takhle jsem si to dal. A tu zelenou chci odprásknout, abych měl kombo. Takže jdu dělat zelenou. Zelenou. Ještě jednu a mám kombo. A dám si to sem a budu mít ještě větší kombo. Z těch žlutých. Takže zelenou odprásknu a mám no, takovýhle jednoduchý kombo, to bych ještě zvládl, na to moje kapacita mozku stačí. A to je asi tak všechno.
odbouchnu tohle všechno k ničemu. On to kombo neudělá. Tohle takhle dát. A tady až odbouchnu ty žlutý, tak bude kombo. Žlutý potřebuju. Žlutá. Tak. A je kombo. A je tohle první boss, co, nebo nepřítel, co já tady blbnu. Teď stačí úplně nic nedělat. Teď stačí tohleto. Dej nám zelenou. Toho dodělám, on si s tím neporadí. Červená. Fialová. Nepochopil jsem ještě, proč teda ta spodní vždycky bliká. Jestli to má nějaký speciální význam. Nebo je to jenom tady na začátku, v prvním levelu. No, za chvíli zebne. Už neví, už zmatkuje. Už bulí. No, spíš vypadá, že je naštvaný, než že by bulel. Pomalinku mu to tam zadělávám. Ježíš, on to teďka odbouchne, ty modrý. Pane bože, jak to tam dostal. No na to, že odbouch takovou velkou sadu, tak mu to dalo jenom dvě boule ke mně. Jenže už jsou tam další. Já jsem to dal v obráceně. Je to možný. No, on se radši zabíjí sám, už na to nemůže koukat. Ježíši Maria, co dělám? Já už se nedostanu ani z prvního. Já nedokážu dvakrát dát správně kouly. Fialová a zelená. Tak už se zabiju, už se trápím. A konečně nějaký mini kombo, toho už snad dodělá. No, to už nemůže přežít. No, sláva. Jdeme dál. No, tak tady jsem skončil. Ale vlastně mám easy, takže bych to mohl dát na takový 17. pokus. Jo, takže tohle je ten střelec nemyslící. A hraju podle něj. Už jsem to zmrdil, takže mi to bude líp teď. Ale mám Elko, který mě k ničemu. Mám druhý Elko. Takže jdu. Počkat, tohle bych mohl nějak využít. Fialový bych tam mohl nacpat. Bych mohl. A když tu fialovou oddělám, tak budu mít kombíčko malý. No, ale velký počet tomu trošku tam zahnojí. Docela dost teda, co mi povedlo. Že on si s tím poradí, no. Už to tam zase likviduje. Už to tam likviduje a já zase už tady nemám nic, co bych mohl dělat. Zoufalství, potřebuji žlutý. Ještě jednu žlutou. No nebo tohle. No to je mi vlastně na nic. Žlutou, tak. A dám si sem, abych to vyžral hezky celý takhle. A on mi přesně do toho místa, kam chci další žlutou hodit, tohle na to možný. Tady bude kombo. Tak, už tam zase má 4. No. Tak mám vyčištěno. Trošku teda. On taky. To má sice skoro plný, ale pro něj je to vyčištěno.
Já to bez komba asi nedám, no. To bych tady vymyslel nějaký kombo. Třeba takovýhle. Modrou potřebu. Nechci to dávat sem. Modrou. Oni mi ji nedají. Já chci modrou. Modrá. A teď potřebuji žlutou. Tak, a kombo. To jsem mu moc neublížil. Potřeba rychle další. Tohle mu tam dá taky něco, ne? Ježíš, on tam dal tu fialovou. Tam mu měla spadnout ta. Tohle ne. Na to nemám teda. Zelená. Super, no. Teď mi to tady zahnojí. No jo. A zelená přímo šla. No, on už je zase naživu. No ta jednoduchá životnost mi moc nepomůže teda. Úplně o ničem. Vůbec mu to nevadí, co dělám já, protože já nic nedělám. Komu by to taky vadilo? Zelenou mi pošlete, ať to tam šoupnu dolů, no. Aspoň jedno kombo, tak. Teď už nemám zaděláno vůbec na nic. Takový nic mu to tam hodilo. Nemůžu dělat takovýhle blbosti. Tak si zadělám tohle. Tak. Osvobodil jsem si zelený. Nějak hraje na to, že to má zazděný, ale je mu to úplně jedno, protože on si to podkope. A mezi tím, než si to podkope, tak nám nahoru na to nahází to, co potřebuje na to kombo. A teď jsem udělal to samý. Utrpení. Hrát něco bez strategie, jenom tak, jako co se mi hodí. A barvičky dám k sobě, no. To ne. To je příklad, jako kdybych hrál bojovku a mačkal náhodně všechny tlačítka. To je stejný princip. To tady odbouchnu, to je úplně k ničemu odbuchovat to samostatně. To musím odbouchnout někde pod zemí, aby to spadlo dolů. Aha, pod zemí by to spadlo dolů. Jako dobrý, no. Jako já to vím. Ještě to provít v praxi, že jo. Tam zase nepřišlo to, co jsem myslel, co jsem tam viděl, už bylo jinde. Ještě jeden pokus tomu dám. Já postavím jednu zeď a pak ji budu zkoušet podkopávat. Jenže tu nemůžu stavět jenom tak náhodně zase. Mám mít připravený a pak ji podkopávat úmyslně. Takhle. Stavím zeď. Dávám stejný k sobě, ale stavím zeď. Dobře. Je mi jedno, že si to zablokuju. Tamhle už jsou tři, to nechci. Teď jsem s mojí taktikou asi skončil. No, on už tady dávno mě tady zabíjí, takže teďka si sem šoupnu. Tohle. To si odbouchnu a mám kombo. Jenže to je jednoduchý kombo, to je trapný. Vůbec nevadí. To má zase tři na sobě. Stavím zeď, jsem říkal.
stavím zeď, když tady budu přemýšlet, jak stavím zeď, tak ji nikdy nepostavím a bude to úplně k ničemu, to je lepší to tady náhodně jakhle naházet. No, náhodně to naházím a hned se něco děje. Tak a tamhle dole mám už připravený kombo, no, stačí tam naházet 10 žlutých a je to. Tady vidím žlutou. Aha. Jo, dobrý. No. No, tady spojím tyhle ty. Potřebuji žlutý, takže ty mi chodit samozřejmě nebudou. Tohle jsem spojoval úplně zbytečně tady nahoře. Žlutý, dobrý, kombo malý. Ne jo, ježiš, oni to jsou jenom tři. Tak to jsem nevychytal. Tamhle budu čekat na zelenou, která přišla právě teď. Ale teďka už to žádný kombo stejně neudělá. Zelená, tady bych udělal kombo, kdybych to odprásk, jenže já to neodprásknu. A to zazdím a zkusím to odprásknout. Moment, že musím to tady zazdí. No tak, co s tímhle mám dělat? Tak já myslím, že na tu těžší obtížnost jsem se dostal dál a tady to už, to je konečná. Zlatý klaks, tam jsem aspoň mohl něco vymyslet, ale tady... Už si neodbouchnu ani tady ty fialový. No. A to je konec. Takže v opici neuvidíme. Ne, já jsem se nechtěl připojit, ale to by mělo jít kvitnout. Ještě se podíváme na tu, na ten zkoušecí trénovací mod. Pauza. No, tak se zabiju. To umím nejlíp. V tom jsem dobrý. No. To byla rychlost. Je to jak odmačkat. Jde. Tak, to byl scénář. Já si dám teďka ten zkušební mod jenom. Pro dva to zkoušet nebudu, to bude to samé, co je tohle, akorát, že hrajou dva hráči. Tohle bude pro jednoho, druhý tam nebude. Akorát, jak budu hrát dále, sbírat body, tak tamhle mám jeden level, se budou načítat levely a díky tomu se to bude zrychlovat, no, to je celý. To není na levely, proti nikomu nehraju, ale si to tady trénuju. To jede moc rychle, abych si to tady trénoval, to si ani nenatrénuju. Ještě odbouchnu jednoho tady toho zeleného a myslím, že to stačilo. Tak. Takže já se zabiju. Já to nechci. Ježíš, já jsem se připojil. Ježíš, já jsem se tam... No tak to ještě rychlejší. Já už to nemůžu ani vypnout. 40 tisíc, jo, já jsem dostal bonus, vlastně jsem to vybral. Těžší obtížnost, třetí level, tak to jezdilo teda docela rychle. A nechci. On z toho nejde vylíst, nebo co? No kdo to? Samo, to zmizí. Takže to byla hra, která se jmenuje Doktor Robotníkovský mašiny na fazole, nebo co. Vypadá to hodně pěkně, je, má to pěknou grafiku, je to prokreslený, pěkný animace, všechno. Nevím teda, proč vzali hotovou hru Puyo Puyo a udělali z toho tohle. Asi si chtěli ušetřit práci a nějak, nevím. Každopádně není to jenom, že by vzali cizí hru a nic k tomu nedali. Samozřejmě ta hra je samostatná. Na tý není nic změněného, ale všechno okolo, co tam dodali, ten příběh a tak, tak to je nový, takže to je pěkný. To se mi líbí, to jo. Vlastně tady se mi líbí všechno, akorát to neumím hrát. Takže já na tom nemám co kritizovat. Tady ten robotník a tak, takováhle grafika. Jako. Ne grafika, ale spíš ten design těchto šílených, divnotvarovaných
nepřátel, který tady dělají nesmysly a z fazolí dělají roboty, tak to mě moc nebere. Ale je dobře. Ale celkově pěkný. A vlastně já k tomu nemám co říct. Já na tom nemám co kritizovat, protože to vypadá jako parádní hra. Spíš by mě zajímalo, jaký dám hodnocení, protože já nevím. Jako já to rozhodně nikdy pořádně hrát nebudu, protože na tohle to nemám buňky, abych si to naplánoval, jak to tam chci postavit, abych to potom všechno odprásknul. A i když už vymyslím nějaký chudý jedno kombíčko, tak on mi tam hodí ty boule a ucpe mi to zase. To prostě musí asi člověk vidět už všechno. Vědět přesně, jak, kdy, kam, co potřebuje hodit, jak si s tím pak poradit. Jinak prostě nevím. Možná v tom bude nějaký jednoduchý fígl, co se tady má dělat. Třeba ty elka. Teď vidím, že tamhle ten druhý hráč žádný elka nedělá. První už má 3. No, 4. A bouchne tu vrchní, tomu je k ničemu. Tak zase nic nevím. Ale grafika pěkná, animace pěkný, hra svižná, nic mi tam nevadilo. Když už porážím toho nepřítele, tak on tam má ten obrázek uprostřed, jo, tak on už se tam začne, je tam naštvaný, že se tam rozčiluje. Takže opravdu všechno parádní, akorát to není hra pro mě, no. A teď jak já mám hodnotit takovouhle hru? Když tomu dám super. To je podle mě ale nesmysl. Protože pro mě to super hra není, i když je po všech stránkách dobrá. Ale není pro mě, to je stejný jako kdyby hrál, já nevím, Barbie. Nebo golf. I když takový mini golf, ten by mě mohl bavit. No kriket, ten by mě asi nebavil. Takže já vůbec nevím, teda. To je záhada. Tohle je asi hra pro Japonce, ty hrajou pořád tady ty Puja. Ale jinak, že by to u nás někdo pořádně pařil, to teda nevím. No, takže mám tady dobrou hru po všech stránkách, kterou ale nikdy nebudu hrát a nebudu jásat, jaká je to super hra. Jaký hodnocení já tomu dám? Odpad to není, to můžu vyřadit rovnou. To je vyřízeno. Průměr. Na tom asi budu se dát průměr. My to hodnotím stejně podle sebe. Ne, jak se to bude líbit nějakému Japoncovi. Takže tomu dám průměr, ne? Ale je to škoda, protože hra je to super. Zpracovaná teda. A má spoustu tady těch variací. Normálně Puyo Puyo, je to i na automatech, Puyo Puyo 2, to je vlastně úplně to samý, ani nevím, co je tam za rozdíl. A v Japonsku bude těch variací hromada. No, ale i dobře zpracovaná hra pro mě není prostě super. A hele, tady nám to radí. Že mám dělat komba, no. No to vím taky, no. Tady to měl hezky připravený. No tak tohle, kdybych udělal, no, tak jsem už posledním. Chci dát dvě stejný. Ale on má, tady hází furt dvě stejný, to by uměl každý potom. No to ještě má jiný. Jasně. Si připravil dvě komba a křížem 3 komba, 4 komba, 5 komb. To odbouchne a všechno mu tam spadne. No, protože na to má čas a má na to připravený ty koule. No, tohle už je nějaký komplikovaný. Odbouchne. No, tohle musí mít prostě vytetovaný v mozku, abych to tam viděl rovnou, co chci dělat. No, tak tohle už vůbec nevidím. No tak teď už vůbec. Ono se mu to tam ucpe, on z toho ještě udělá komba. No. A tohle to normální.
To měl samozřejmě připravený, ale i tak jsem, věřím tomu, že je schopný to udělat normálně, ten počítač. Jako tam dělal něco. Jsem měl nějakou radost, že se mu to tam celý zasypalo, on klidně bum, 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 a se v pohodě. No, takže to je asi všechno, co jsem k tomu mohl udělat, říct a zahrát. Můžu to vypnout a vylosovat hru pro příště. Já to tady zapnu. Takhle vymažu robotníka. Odstranit řádek. Vemu si platformy. Nakonfiguruju je. A vylosuju platformu, ze které budu hrát příště. A bude to Amiga. O, to bude zase srandy s spouštěním hry. A ne, tentokrát už to bude v pohodě. Doufám. Ale tam budou důležitý náhradníky, protože tam může být, ne že by ta hra nešla, nebo byla úplná blbost, ale může to být nějaká prapodivná hra. Která ani nejde pořádně rád. Nakonfiguruju a hra, kterou budu hrát s Amigy, je Tangram. Tak to neznám, vůbec nevím. Doufám, že to nebude nějaká logická, nějaký anagram nebo něco takového. Což je právě příklad, kdyby se použil náhradník, který ho teďka budu losovat, kdyby to byl třeba anglická hra, jako byl pořad v televizi Riskuj, tak anglická, takový bývají, tak pokud něco takového vylosuju třeba, tak ačkoliv je to normální hra, funkční, spustitelná, dá se hrát, tak prostě anglicky tam hádat nějaký otázky nemá smysl, takže v takovém případě se použije náhradník, který ho vylosuju teď. It Came From Desert 2. Antheads. Přišlo to z pouště 2. Znám první díl, je to nějaká slavná hra, myslím, že tam chodí, že to je něco jako Defender, lítám tam s raketkou, střílím a chodí tam v obrovský velbloudi. Nebo něco takového. Ale tohle je nějaký druhý díl a Antheads jsou mravenčí hlavy. Jo. No a druhý náhradník, kdyby ani mravenčí hlavy nezabrali, War in the Gulf. War in the Gulf. To mi něco říká, to jsem určitě na Amize hrál. Ale asi nevím. Já vím, že jsem hrál jednu hru. To byl simulátor lodě ve Vietnamu. 3D. Obsluhoval jsem tam celou tu loď. Mohl jsem jít k dělu, ke kormidlu, střílet do boku kulometama a podobně. Střílel jsem lidičky na tom. Na pevnině. Mělo to asi tak 4 FPS. A jako podivu jsem se to naučil hrát a bylo to docela zábavné. Mohl jsem nabourat na pevninu. Ale to asi nebude ono. To se mi jmenovalo jinak, to bych hned věděl. Tohle je, ale tohle bude nějaký vrtulník určitě. V překladu je to určitě válka v zálivu. Nevím, co je gulf, gulf, ale mohl by to být záliv. Takže to bude určitě něco úplně jiného. A to by mě zrovna zajímalo, co to je, a to se nedozvím. Musím 3000krát ještě losovat Amigu, abych k tomu rozhodně došel. Protože my budeme hrát Tangram. To jsem zvědavý. A můžete se podívat tady na web, odkaz je i pod videem, dá stačí na to kliknout, jsou tam informace, videa, seznam videí všech, který tady mám, protože na YouTube se nedá nic vyhledat, to je strašný, a nepřehledný, tady je to přehledně. No takže příště dáme Tangram, bude zaručeně hra na jedné disketě, to jsem snad ani nikdy neslyšel Tangram. Trochu to zní jako tank. Zkomolený. Ale to asi nebude ono. Tuším něco úplně jiného. Akorát, že nevím vůbec co. Takže uvidíme. Tak příště.